Čau, vítám tě u dnešního videa. Čekám na kluky, jdeme si zajezdit na Ečkách, docela se těším, protože mám sebou pivot Shuttle LT, na kterým jsem byl vlastně jenom jednou, páč jsem měl teď nějaký zase zdravotní potíže, trhali mi zub a předtím to nebyla teda zdravotní potíž, to byla docela fajn věc, jsem se byl podívat v Amsterdamu na výletě, pak přišel ten zub, takže teď jsem nějakou dobu nemohl jezdit a o to se víc těším na to, jak si to dneska s klukama užijeme. Jsme úplně na parádní lokalitě, kde by měla být samá hrabanka, takže se fakt na to těším. A už jedu špatně. Tyvo, tak teď nevím, vole. Aha, asi tady. Jo, tady je tohleto. Akorát bacha, všude větve. Jsem přeprstil. Ty vole, no. Já si úplně jako nevěřil.
Ale tlačím to nahoru na AMTB+. A dobrý. Můžu nahoru? Jde něco? Ty vole, zase špatně. Ty vole, tak teď zase nevím. Ty vole, já ty rozdvojky neto, ty vole, já to nedávám tady. Měl jít asi venkem. Se asi dá přejet. Na to, že jsem tady teda byl, tak si pamatuju úplný prd. Ale naposledy jsem tady byl na podzim, nahoře byl sníh a dole pršelo, takže se ani není divit čemu, že si to nepamatuju. Pěkně levá, pravá. Hezký. A jsme dole. Čau, hele, máme to dneska za sebou. Bylo to zajímavý, páč jsme plánovali enduro výšku, ale vlastně jsme do toho přidali dneska prvky backcountry, takže jsme se i pěkně povozili po různých vyhlídkách a takhle, takže za mě to bylo prostě super. A škoda jen, že některé traily, na který jsme jeli jakoby dál tady z toho místa, tak byly od lesáku jakoby plný klacku a nebyly vyčištěný, takže bohužel jsme někde prostě museli tlačit. A druhý bohužel je, že se mi vybila kamera, takže ne všechno mám natočený, jsem prostě blbej. Nevím, proč si tu Insta360 Go 3 nesundám na přejezdu, nedám si ji prostě nabíjet do toho slotu. No, protože jsem na to zapomněl, takže mám nějakých 60 jenom procent jíst. Takže to, co jsem z toho jsem sestříhal a snad se vám to líbilo a někdy příště u dalšího videa. Čau.